tam takové zajímavosti na trzích. Rychlost se přenáší ty bochníky síra. No, taková nádhera. Ale teď už tady bude nádhera při předbíhání 400 metrové trati. A to hladké 400 metrové trati od vnitřní dráhy Jakub Křemina, Polsko. 46.08 letos. Skáčeme z dráhy do dráhy, já si to prostě střihnu od vnitřku, tak jak to bude po osmičku. Jerry Dunn z Velké Británie 46.02, Lee Marvin Bonaváčia z Nizozemska 45.69 a teď pozor, Izraelec Donald Blaise Sanford 45.26 ve čtvrté dráze. Luka Janežič, Slovensko 45.22. Thomas Jordier, Francie 45.72, Lukas Bua ze Španělska 46 vteřin rovných a Alexander Gladitz z Německa 45.94. Ondro, musím říct, že někdy nám dávají prostoru, že se díváme na diváky, že se díváme na trenéry a tak dále, ale na start dát pár vteřin navíc, to je za těžko asi. No, takže zvlášť, ještě jednou. Ještě minule, když jsme přišli, už se střílo. V loni na mistrovství světa v Pekingu. Jak, ano. Křevina, Dan, Bonaváčia, Blair Sanford, Janežič, Jordier, Bua a Gladitz. Favorité jednoznačně čtvrtá, pátá dráha, Izraelec se Slovincem. No a teď uvidíme, co to udělá. Dan to nebude chtít dát také zadarmo, ale už začíná ztrácet, stejně jako Polák Křevina, který je podle času nejpomalejší z tohoto oktetu. A Lee Marvin Bonaváčia má pochopitelně veliké tlaky ze strany domácího publika, kteří jedou a jedou a tlačí svého borce a také to přináší ovoce, protože Bonaváčia je v cílové rovince s náskokem 2-3 metrů, jenomže nastupuje Luka Janežič a začíná se na Nizozemce dotahovat, ale tento dotáhne na postupovou pozici. Janežič 45-65 a vyhrál a jako druhý postupuje z druhého místa Lee Marvin Bonaváčia a to znamená, že ze třetího a čtvrtého místa podle mého rychlého odhadu půjdou do finále třetí a čtvrtý z druhého semifinále a to byl Rafał Omelko z Polska a Francouz máme i Brahene. Tady tedy to odnesl v úvozovkách Donald Blair Sanford, který byl favorizován, běžel letos 45.26, osobní rekord dokonce 45.04, ale tenhle izraelský čtvrtkař nakonec skončil mimo postupovou pozici, protože vítěz Luka Janežic bere sebou do finále Lee Marvina Bonaváčiu a sám už má jenom oči pro pláč, obrazně řečeno, protože se do finálového oktetu neprobojoval. Zatímco Pavel Maslák k naší radosti ano. No ale když se podíváme na ty časy, Martin Rooney se polepšil na 45.04, výborně běželi Borlé s Maslákem, tedy Kevin Borlé, abychom byli úplně přesní, pač tam jsou tři bráchové ve hře. Ten druhý běh byl také výtečný a Martin Rooney se vyhoupl na druhé místo letošních evropských tabulek a je nejrychlejší z těch, co jsou tady na startu. Takže... začne.